Dámy a pánové, naším dalším hostem je Šimon Caban. Šimon Caban, to je velmi pestrá osobnost, režisér, architekt, ale taky herec a vlastně i zpěvák trošku a všechno svým způsobem, včetně i autor, i autorství. A nedávno jsme se spolu setkali, kdy on byl režisér a já zpěvák. Je právě, jsem si říkal, kde jsi mě slyšel zpívat, protože... Já ti to ukážu, tak nám to puste tady. No, jo. Já už víš, jde, ne? Už tuším, ale já to upravím na pravou. Já vím, že to není úplně tvůj zpěv, ale je to luxusní. Co to nevidí, oko mé, modravé, ahoj kočko. Tak to dneska rozjedeme, tak to rozbalíme. Jste skvělý, jste páječný, jste dokonalý. Mám vás rád. Roztáčím hvězdná kola, správná věc, tanec volá, je to fajn, fajnový. Každý sám, všichni spolu, jeden džus, druhý kolu, je to fajn, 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 je to fajn, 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 fajn. Jsi zmínil toho tanečníka, že jo? To... No tak tady seš tanečník i zpěvák. Ale máte to v hrozný kopii teda? To je... No to je z YouTube, hele, no tak on je to hodně roztažený, víš? A druhá věc je... tohle to je z kouře, že jo, z filmu. Ale já mám pocit, že dneska už by to byly problém, abys to takhle dělal, že možná by tě našli v rámci politické korektnosti. No, tak... Že je to takový zesměšňování nepatřičný. Tak možná jsem zesměšnil sám sebe, ale... Tohle je úžasný, no. Hele. Tak já už teď na veřejnosti netančím, to je pravda. No tak tady jsi udělal maximum. To jsem udělal a tím myslím, že jsem to vyřešil. No, tady jsi udělal maximum. Ale jak jsem slíbil, rád bych to uvedl na pravou míru, ten hlas je Martin Zbrožek. Já vím, ty jsi byl nějak pryč a on tě... No to bylo tak, že tu roli měl mít nejdřív Martin Zbrožek, ale ten emigroval těsně před revolucí a Tomáš Vorel se obrátil na mě, já jsem to zatančil, pak já jsem odjel, už jsem teda neemigroval. Neemigroval. Ale nebyl jsem k dispozici, což jsem byl rád, protože vlastně to mluvené slovo a ten zpěv to úplně není pro mě. Takže ale... Martin Zbrožek se vrátil. Namluvil to a vznikla tahle umělá postava kombinace. Toho Arnoštka. No, ale tak na druhou stranu Šimon dělá ještě... Počkej, já si musím vypnout mobil, člověče, mě to tady něco dělá. Ale přitom já mám vypnutý. Ten se vzbouřil, ho dám semhle. Ale Šimon s bratrem Michalem, bo vy jste jaksi taková nerozlučná dvojice, tak třeba v Karlových Varech... No ne, ale ještě spolupracujete, že jo? Jo, to je pravda, ano. Já mám dva bratry, hele. Jako... No, to je pravda. No. Ale my takhle spolu nepracujeme, jako vy dva. No, tak třeba... Ale my jsme schopni taky jako být nezávislí. Já vím, no ale třeba ve Varech to děláte spolu? Ano. Kolik let? 20. 22. 22 let. Ano. Všechny znělky, furt. Ne znělky, ale zahajovací ceremonie. Tak, ano. No. Jednou jsme dělali v roce 2000 i... tu znělku. Hele, a ty prý si stejskáš, že v Praze není žádná velká scéna, což ano. Myslím, že je pravda. No, my máme asi 500 divadel, že, ale no. Všechny jsou takhle malinký, jo. Jo, máme samozřejmě Národní divadlo, Státní operu, nebo teda teď se rekonstruuje, že jo, Karlín, ale tam nikoho nepustí takhle s takovými. No, ale velkou moderní bychom potřebovali. Já bych potřeboval úplně obyčejnou betonovou s vysokým provazištěm prostě. Počkej, jak to řekni, uvidíš, on se někdo ozve tak a bude... Tak, já bych potřeboval asi tak pro... 1200 diváků, samozřejmě. Tak počkej, on si to někdo třeba bude chtít psát, víš? Já zase nemluvím tak rychle. Ale hlavně, aby tam bylo vlevo, vpravo, zázemí, něco jako Bayreuth, divadlo Bayreuthu pro Wagnera, jak tam postavili, to se dlouho už tady nepostavilo. Říkej metry taky, aby měl představu. 12 metrů portál, 8 metrů vejška portálu, pro vás ještě dvojnásobek, vlevo, vpravo, zázemí, vlastně stejný jako to jeviště.
A pak vás tam zvu, protože tam se dá dělat skvělý představení. Ale a tak to, co si řekne, nepřijde jako takový problém. No ono, když se to přepočítá na peníze, tak je poměrně drahá záležitost. A to je bez zlata, bez mramoru, bez koberců a takový. Ale a ta technologie. A světla ještě? No právě, to je ta technologie. No ale tak... to už se umí dneska. To už se umí. No ale Praha by měla mít takovou cenu. Měla by mít, ale jak dlouho se jedná o pro filharmonii, že? Pro současnou muziku. Máme Rudolfinu, je to krásný, já tam rád chodím. Ale současná hudba prostě nemá svůj. A oni budou přece adaptovat ten Palác kultury, ne? Tam budou to nevím, jestli adaptovatelný. No oni tam budou přistavovat něco, Španělé, ne? No, tak ať ti dají tu půlku jednu. Tak, no ne, a kolik bys chtěl míst k sezení, nebo tam... 1200? 1200, to je optimální. To je optimální. No, to si myslím, že to taky dobře. No a teďko kde v Praze? No kdekoliv, třeba i tam, jak se různě, jak jsou ty křižovatky, jak se kříží, tam je takovýho místa prostě. Ale kde jsou křižovatky? No, třeba na Florenci, tady vedle, že jo, bývalý právo, jak to tam... Tam to jo, tajhle, jo. Teď je tam takový improvizovaný parkoviště, ale to má tu dimenzi. Mě by nevadilo, že nad tím jezdí auta, to nevadí vůbec. Aspoň je to zastřešený, ušetří se na té straně. Jo, ty bys to dal pod to tam? No. No a to by to tam bylo... Nebo tady kousek jsou kasárna Jana Žižky a teď je tam skvělý festival 4 dny v pohybu a tam je dvorana vlastně, která má téměř rozměr Strahova. To bude ale... Tady v Karlíně? Ano. Tam vzadu? No. Jo. No, to by se dalo. Strahov je úplně volný. No, není. Ne. Není, no, tam blbnou s tím fotbalem, ale... Ale to asi. Ale Strahov je moc, ne? To je moc. A taky je s devastovaným stavu to... A je to na kopci, to chce... Tady je to dobrý. Tak. No dobře, a kdyby to bylo, tak co bys tam dělal? Co bys tam jako první realizoval? Nebo chtěl? Tak zhruba. No, třeba představení s tebou. Ale tak to je dobrý nápad, člověk. No máme rozdělený takový... Jsem si všiml, ty máš zvláštní systém stravování. Ty jsi dost sladký, jo? A k tomu piješ pivo, viď? Ano. No to já mám to taky někdy rád. To my cyklisty děláme, no. No, ale já mám taky někdy rád. A vždycky na mě někdo říče, ty si dáváš sladký k pivu? Lomená chuť, to mě naučil kamarád a od té doby to funguje, no. Jo. Skvělý. Lomená ale teda, chuť? No, tak pivo je hořký a... No, ale já tam dostanu chuť vyloženě někdy na to sladký po pivě, anebo na pivo potom sladkým. Přesně tak. Ale vždycky se mi tak posmíval, u tebe jsem měl radost, že to máš taky, ale ty myslím, že jsi ještě větší stoupenec, jako. Máš takový to, já jsem schopný si nasypat bombony, třeba mě to přešlo ten hlad jenom. No afro a rašídy, když byli. No afro, cokoliv, ať je pokoj. Nebo jsou to takový ty, no to mám. Jo. No proto jsem říkal, že to rvu, jako. Afro a rašídy, jo. No to bylo na dvakrát. Jednou, dvakrát. Krát, to bylo, no. Abych měl pokoj od hladu a mohl si dělat svoje, protože... Přesně. No, tak já tam vysypu něco, pak vidím, že to bylo hodně šedý, ale to už je pozdě. Jak seš na tom s tímhletím? Sleduješ to? Jako... Prošlý, neprošlý? No, když mě to vyloženě chuťově neupozorní, tak to neřeším. Taky ne. A já jsem prodloužil všechny lhuty o týden. Já kdykoliv to vezmu, tak je to den, kdy to prochází. Jo, a já teda jako zásadně nevyhazuju, to jsem opravdu vyhodil. Potravin hrozně málo, protože to mně přijde úplně šílený plejtvání, jako nakoupit si plnou lednici a pak jí celou vyhodit. Já bych měl zase lepší, než umřít. Kvůli tomu, tak... že sníš čistý jed, ale byl tvůj, jako no. Tak není to jako, že by člověk snědl prošel jogurt a okamžitě umřel. Možná se tam něco děje, ale... Já jsem párkrát zažil to, když se něco dělo. Jakože hned? Já... A není to tak dlouho, takže to vypadalo dobře, pak byl budíček v noci a jogurt se mnou. Říkal, byl jsem prošlej. A já jsem se s ním prošel po bytě párkrát, no. Jste spolu vyvenčili, ale... To, já... Mám ten žaludek takový, jak se říká, kachní, že... A to já taky, ale prošlo ti na tatě prožené, jako. Jo, to asi jo, no. A když je taková, jako že už i ten obal je malinko reformovaný, víš, ten... Když... Tak já jim tolik, že to nestačí, jako... Jo, to projít. Nestíhne projít. Nestíhne, to je... No, ale tak ty spolupracuješ i se svojí ženou, což je Simona, taky výrazná výtvarnice, divadelní, výborná.
No tak ona nemá kdy vařit, ona furt navrhuje něco. Vaří ráda, když je pro koho, což není úplně jednoduchý, protože ta naše čtyřčlenná rodina, když se sejde u stolu, tak je to svátek. To je svátek. No, ale to je krásný potom. No, ona by vařila víc, kdyby jsme se scházeli víc. Ty no. Tomu věříš, jo? Jo, u ní jo. Jo. No. Ale taky někdy ode mě tak jako dostane takovou jako varování, že třeba maso tvrdý nebo tak to se tak, stalo. No tak to ale u nás nebo u to nás. To se zase teda dovedu chovat jako pravý mužský. Pravím, to já když dostanu tak jakýkoliv maso, tak jsem vděčný. Někdy, jo. A Ivanka by taky vařila víc, kdyby jí to bavilo. Ale ona hodně jí, takže to je jako taková nešťastná kombinace. To Simona nejde, no. To, no. Já to s ním všechno, já třeba nakoupím i dětem a pak jim to s ním, no. Ty, no. To jsem dělal já. No prostě, kdo dřív, já kdo dřív přijde, ten dřív jí, no. No, a já jsem pak zjistil, že syn si nosí věci do pokoje z lednice. Ale to já mám jako skrýš. No já jsem si taky udělal. No. No. A pak máme ten tik, že jeden jde do lednice a druhý se jde dívat, co ten tam dělá. Já musím někdy to otevírat přeci jenom pomalu, aby to šustění, který je charakteristický zvukově, že jo, nebylo slyšet jako vedle, aby nevěděli, kde tu skrýš mám, no. No a prosím tě, co děti, děti... Děkuji za optání, skvělý. Zdárně prosperují. Skvělý, ano, jo. Ano, ano. Dcera vystudovala, teď už pracuje, sociologie, no. Je to takový, jak se to říká, brain nebo headhunter. No, headhunter. No, tak jako mluví a synek, který je takový hubenej, vysoký, svalnatý, tak vesluje, jo. Studuje. No, no ne, máš tam ještě nějakou autoritu? To si je musíš pozvat a zeptat se jich. No to ale poznáš doma takhle, ne? Já žiju v domnění, že ano. Jako když tě potkají, no. Rozesmějou se, nebo? Usmějou se. Usmějou se. Mile se usmějou. Jak tě oslovujou? Tati nebo Šimone? Ano, teď jsem četl článek, že jako na vlastně celou knížku. To je depresivní knížka, nebo jmenuje se Soumrak otců. Já se jí trošku stydím jako číst na veřejnosti, protože ten titul, když to takovýhle chlap čte, tak je to takový. Ale je to hrozně dobrý. A tam právě říká, že když otec si nechá od svých dětí říkat jménem, tak je to jako, že se snaží být kamarádem a to prostě kamarád není otec. Takhle, ale on potom otec nerozhoduje, to si rozhodne to dítě, že? No někdy právě tady v té knižce to psali a je to pravda, že si to ten otec takhle jako rozhoduje a jo. To špatný prostě. A má říkat teda tati, jo? No. Jo. Otče. Otče. No. To taky je hezký, ne? No, jak z Mariši trošku, říkají, ale otče. No, to zkusím to z něj vymlátit, ale ne. Ne, ne. To ne. To je špatně. To je špatně? To bych mu řekl. Četci, Soumrak otců. No ne, tak ale zase na druhou stranu je to méně starosti, než když má člověk dceru, což ty máš, a tam to může být jako větší starost, jo. Tak já jsem proto nějak jako předvídat, takže ne řešit ty problémy zpětně, když to už... To náš se objeví s někým. Já vím, tak já jí to jenom přeju, protože tomu tak ještě není. V dnešní době to není úplně jednoduchý. To je zázrak, že se potkají dva. No, tak a já těžko jim do toho můžu mluvit, protože my se Simonou žijeme už téměř 45 let nebo kolik. A takže ty zkušenosti jako nemám, že v nějakým jako hledání partnerů a jak to je tohleto. No to je všecko dneska na síti. No, aha, no. To ty nevíš, víš? Já ji nelovil takhle jako síti. No a ty jsi takový moderní jako v tomhletom dostat. Já to vím, jako že je síť, no. Ale já jsem spíš pro ten kontakt. No to je stará móda, no to na to nemá dneska. Ale já jim v tomhle neradím jako dětem. Ne. Ne, a tak on se někdo objeví, tam pak spíš jde o to, jak ho sneseš nebo tak, no. No. Bývá těžký někdy. U té dcery říkají, že to je ještě těžší, než uvidíme, ten kluk, když přijde s holkou. No. Uvidíme. Zatím jim to přeju a necháme se překvapit. Co jim přeješ? No, aby přišel někdo, oni jsou zatím. No to on přijde, proč by nepřišel? Jako? No já nevím, no, tak se mi zdá, jak to tak sleduju, nejenom u nás doma, ale no. Tak všeobecně, že to není úplně jednoduchý. No tak ona je móda taky být single, že jo? Nevím, jestli je to móda, možná je to nějaká jako sobectví trošku, jako pohodlnost. Já vím, že ten vztah se prostě musí na něm pracovat, to není... No ale oni dneska to mají jinak, oni chtějí být dlouho sami, aby si jako užili teda sami, tak jako kamarádi. No některý nechtějí být sami a stejně to nejde prostě. Ale nevím, co jim poradit, nevím.
Andreo? Já si myslím, že většina lidí má strach. Strach? Mm-hmm, že je to strachom. Z toho partnerství? Ale ze ztráty z toho nějakýho... partnerstva, ano. No. Že vlastně ztratí kus seba, alebo že už nebudu taky slobodný, jako boli. To nebudou, ale... no a ztratí kus seba. No, ale vlastně prináší to strašně veľa výhod. Já ztratil pěknou porci, jako. To je tak, no, takový je běh života, ale... Tak myslíte, že si to všichni proto chrání, aby co nejdýl byl jaksi v plný individualitě? No, ta individualita je moderná, ale samozřejmě daleko nezajde. Potom mají tak zjistit, že jsou starý, bezdětný a že čo so životom. No. No. Tak ono, okamžik, když zjistíte, že jste stará, už toho moc nevyřešíte. Přijde smrť aj po všetkom, no. No tak to jste nám pomohla teďko. A Šimone, máš něco, co bys chtěl dělat a zatím to nejde jako, jako projekt, myslím, kromě toho velkého, no, co jsi říkal, vlastně, ale... Vlastně tohle. Tohle? No. A ty bys věděl, co tam dělat? Jako... Jo, hned. Jo. Ještě, no. Jako ještě furt energii, jako... No to mám, já o tom nepochybuju, ale že bys měl i koncept teda. No to jo. Jo. Ne? No tak pošlete ty prachy. Nebo on se někdo ozve, tak teďko se o tom mluví, že v Praze se musí stavit moderní architektura. Ale o tom se mluví dlouho, no, to je... No ale tak teď jsme do toho výrazně šťouchli. To je pravda, to je pravda. A mohlo by se to jmenovat i po tobě? To zase bych... Ne. Myslím, že ne. Jak I když se, jak se... Jako, to nazval? Jak je kabaret, tak cabanet třeba něco, no. Tak to by šlo. Cabanet by šlo. Ale... Tak o tom jsme tak volně uvažovali, že my jsme s Brákou vymýšleli ty názvy jako baletní jednotka křeč. Ano, ano. To jsou takový jako dobrý názvy, že balet a křeč. A cabanet je dobrý, to cabanet je takový mezinárodní vlastně. Ale jako to nemusí být podmínku, kdyby to mělo být jenom... Na tom názvu? Ne, ne, to ustoupí. Jseš ochotnej, ustoupí, jo, jste ochotný s Brákou ustoupit. To jsou ty kompromisy, to člověk musí jako zase... No a to tě ctí, že jsi skromnej. Šimon Caban!